Kde se tady vzali tyhle všichni creeper? A teď ještě ty stříbrný rybky, to není možný, tolik nepřátel tady. Juliane, a proč se jmenuju stříbrný rybky? To přece nejsou žádný ryby, ne? A co tady zase děláš u mě v pokoji? Kdo tě sem pustil? Ale Juliane, já jsem tady už celou dobu, ale s těma rybama tomu nerozumím. Ale prosím tě, to je jenom jméno. Prostě jsou po zemi a jsou zlí. Ale proč se jmenují ryby, když to žádný ryby nejsou? A Emo, já nevím, já jsem ve škole teprve pár dní. Jak to mám všechno vědět? No, tak to vyzkoušíme. Doufám, že to dětem bude chutnat. Ale na podzim není nic lepšího. Pojďte, děti! Jo, já už jdu. Tady to voní. A hamburgery máme? Mohli bychom třeba mít stříbrný rybí prsty. Ale prosím tě, to nejsou žádný ryby, kolik já ti to mám říkat. Mami, co je tohle? To nejsou žádný rybí prsty. Ne, to je polívka. Z dýně, dýňová polívka. Ale já nemám ráda žádný dýně, ty jsou hrozně strašidelný. No, ale jenom ty, když to tam lidi vyřežou, všechny dýně tak nevypadají. A mami, ale já jsem se chtěla do něčeho zakousnout a nejíst polívku. A Juliane, tak to aspoň vyzkoušej. Donesu ti lžíci. Ne, na to nemám čas. Musím to rychle sníst a jít dál hrát. Tady máš lžíci, Juliane, dobrou chuť. Juliane, proč je tvůj talíř úplně prázdný? Ty jsi to všechno nalil zpátky do hrnce? Juliane, já tě nerozumím. Něco s tou dýní, že bys si chtěl... Dýň není Halloween. Něco se napít. Tak já začít, to budu teda foukat. Vypadá to, že to je dost horký. Pomoc. Juliane, proč říkáš něco takovýho? Ty jsi zlej. Něco takového přece nemůžeš vyprávět tvojí sestře. Mami, to jsem neříkal. A mě nikdo nerozumí. Ty jsi to tam všechno hodil do toho hrnce, viď? Tak to vůbec nebylo chutný, hrozně horký. Dobrý odpoledne, už jsem tady. To zase byla směna. Tady. Ty si se mnou chceš hrát s panenkama, Juliane? Ne, teď si nebudete hrát, nejdříve musíte sníst tu polívku. Tak co, jak se máte všichni? Ty děti prostě nechtějí jíst, co jsem uvařila. Mami, teď já to sním, ale potom Julian půjde hrát se mnou s panenkama. Proč nechceš nic jíst, Juliane? Já to si nechci nic. Cože? Co jsi udělal? Ty potřebuješ obvaz? No tak počkej, já ti pomůžu. Já ti tu ruku obvážu, já vím. Hanka minule měla sádru, tak by si taky chtěl obvaz, viď? No, já ti rozumím. Tak. To je co si mám dělat. No, tak a už to máme hotový. A teď můžeš jít zase hrát. A proč máte ten obvaz? No, teď jsem ozranil jako minule Hanka. Mrkáček. Juliane, takhle to nejde, že celý talíř naliješ zpátky do hrnce. Mami, já jsem nic takového neudělal. Cože? Co jsi udělal? Že jsem se tu předváděla? No, a co jsi tady předváděla? Nějaké taneční pohyby? Pojď, Juliane, už si budeme hrát. Já jsem nežil, až si budeme hrát. Říkal jsem, že ne. Cože? No, tak jestli jsi si nevšim, tak a... Ta polívka byla pěkně horká, proto jsem tak foukala hodně. A teď už ti rozumím. Ty jsi se spál a teď nemůžeš mluvit, proto mluvíš tak divně. No tak dobře, tak já si teda půjdu hrát sama. No tak já si teda budu hrát, mě to hrozně bolí ten jazyk a nikdo mi nerozumí. A co teď budu dělat, co když už mi to zůstane navždycky? Juliane, co se s tebou děje? Nic do pokoje. A co říkáš? Cože bude horší?
Že jsi nemocnej? Nemáš teplotu? Nikdo mi nerozumí. Pojď sem, Juliáne. Tak já tě trošku pomazlím, když chceš. Já se nechci pomazlit. Tak, hezky tě pohladím.